Jednou z pastí, která se nám vžila do jazyka, je výraz zprávy. Jakoby existoval jeden soubor událostí, na kterém se všichni univerzálně zhodneme, že jsou souborem událostí. Zprávy, které se dnes odehrály, o nich musí všichni mluvit. Zamyslete se nad tím, co to znamená? Kdo rozhoduje o tom, co jsou zprávy? A proč trváme na tom, aby všichni, které považujeme za osoby z oblasti zpravodajství, Mluvili o stejném souboru událostí. Uvádím to, proto, že mě zaráží, že v případě jakékoliv významné události typu zprávy, lidé vždy hledají můj komentář, můj pohled na věc a to je pochopitelné. Chápu, proč se to děje, ale myslím, že v tom jevu je něco zákeřného. Protože v alternativních médiích si lidé rádi myslí nebo věří, ano, propagandistická média budou o zprávách informovat tímto způsobem a my ukážeme, jak lžou, nebo kde se mílí, nebo kam se posunula agenda. Ale pořád je to tak, že mainstreamová média, redaktoři, dostanou možnost určovat agendu, o které budou všichni mluvit tím, že budou prezentovat zprávy. A někdy jsou to velkolepé události, o kterých se nelze vyhnout diskuzi. A pro mě jsou to události jako 11. září, které zjevně změnily vnímání světa lidmi a umožnili posunout řadu bodů agendy. Samozřejmě ne zásadně myslím tím, že svět byl na určité cestě a podobně, ale určitě to byl katalyzátor mnoha různých věcí. Ale myslím si, že lidé se nechávají strhnout každodenním tokem zpráv, které jsou opět vybírány pro vaši spotřebu v nějaké kanceláři, nějakým redaktorem, v nějaké publikaci MSM. A lidé se do toho tak zamotají, že jim, myslím, uniká širší obraz toho, co se děje. A to je škodlivé, protože pokud si nedáme tu práci, abychom skutečně proskoumali celkový narrativ a zjistili, co do něj zapadá nebo nezapadá a kam to směřuje, v tom si myslím, že spočívá skutečná hodnota něčeho takového, jako je Corbettův report. Protože jen v posledních několika týdnech jsem byl několikrát upozorněn na to, jak zdánlivě relevantní jsou některé mé staré práce pro to, co se děje dnes. Ale ne, chci se jen ujistit z té obelhávání. To video se mi líbí, dobře, pokračuji a zasvěd nás do toho. Dobře, děkuji. No, to byl podcast, který jsem natočil před sedmi lety, takže to vypadá docela prozíravě. Je to z roku 2010. Vážně, to bylo před sedmi lety. Ano, právě jsme natočili videoverzi, takže jsme to video zveřejnili, ale samotný podcast byl z roku 2010. Takže vím, o čem se mluví a vím, co se chystá. Teď si troufám říct, že když si vezmete noviny staré sedm let. Pravděpodobně si nepřečtete příběh, který by byl tak relevantní k tomu, co se děje právě teď, protože samozřejmě to je zpravodajství v té malé krabičce zpráv typu takhle vidíme svět a tohle je věc, o které dnes musí všichni mluvit. A zítra budeme všichni mluvit o něčem jiném. Zatímco něco jako korbetu v report může být zkoumáním větších problémů, které nás budou ovlivňovat pod další roky a kdo ví, jak dlouho. A to se děje stále znovu a znovu. Vidím, jak se tyto události odehrávají ve zprávách, o kterých teď všichni mluví a říkám si, ale o tom jsem psal před lety, už jsme o tom mluvili. Revoluce nebude na YouTube, udělal jsem o tom několik reportáží, děje se exodus sociálních médií a to všechno. A teď se najednou mluví o cenzuře na YouTube. A teď najednou lidi říkají, potřebujeme alternativu YouTube. A jsem rád, že existují lidé, kteří slyšeli volání na místech, jako je v report a Media Monarchy, a nepochybně i na dalších místech, ale slyšeli toto volání a vytvořili BitChute. Potřebovali jsme decentralizovanou alternativní platformu pro to, co má dělat YouTube. A tady to je. Hurá. Takhle by to podle mě mělo ideálně fungovat. Měli by to být lidé jako já a další na strážné věži, kteří se zabývají těmi velkými problémy a snaží se to prezentovat veřejnosti, a veřejnost si to pak přebere a vytvoří si vlastní řešení, ať už jakýmkoliv způsobem. To je úžasný systém. Alternativou k tomu jsou alternativní média, která je neustále honí ocas psa mainstreamových médií MSM. Dneska musíme mluvit o tom, jak se tady někdo naboural do auta. Dneska je největším příběhem na světě Antifa versus alternativní pravice. Jak se na to dívá tento Kanaďan z Japonska? Jste programováni, abyste si mysleli, že tyto události jsou události, které skutečně ovlivňují váš život? Podívejte se kolem sebe. Možná váš život neovlivňují. Možná to nejsou ty nejdůležitější věci pro vás osobně. Kdo o tom rozhoduje? Jste to vy? Jste to vy, kdo rozhoduje o tom, co je právě teď ve vašem životě nejdůležitější? A pokud je odpověď ne, pak se možná musíte zamyslet nad tím, kde se nacházíte a co se děje a co je ve vaší moci a co je mimo vaší kontrolu. A co hledáte, když se obracíte například na Corbettův report? To jsou některé velké myšlenky, ale já chci jen znovu zapíchnout svůj nárok do země. Už jsem to udělal dříve, ale chci jen, aby se lidé zamysleli nad tím, že za aha, neexistuje nic takového jako objektivita, pokud jde o zprávy a zpravodajství. Protože i to, o čem se rozhodnete mluvit a o čem se rozhodnete nemluvit, je samo o sobě redakční rozhodnutí, které vše zarámuje. A pokud MSM dostane možnost tuto diskuzi zarámovat a říct vám, co je zpráva, může nasměrovat vaši pozornost tím či oním směrem, abyste si mysleli, že tohle je největší problém a že na to musíme všichni myslet a hlavně nemyslet na tohle. A mou úlohou, kterou teď vidím stále jasněji, je být tou osobou na strážné věži, která se dívá na velké body programu, jež se objevují na cestě. Poslední nabourání autem samo o sobě bude horkou novinkou na 24 hodin, dokud na to všichni nezapomenou. Ale budoucnost bez řidičů bude něco, co budeme všichni prožívat v příštích letech a desetiletích. To je tektonický posun, který se odehrává a který má velký význam. A to, co o něm řeknu, bude mít význam i za několik let. Zatímco to, co řeknu o nejdovější zprávě týkající se té či oné události, bude mít význam možná 24 hodin. Neříkám, že zpravodajství nemá žádnou hodnotu, jen říkám, že musíme sledovat také větší cenu. A rozhodně si myslím, že pro korbetu v report a práci, kterou dělám, je hodnota, kterou přináším v širším větším obrazu. A v této souvislosti se na tomto kanálu již brzy objeví několik věcí z toho širšího obrazu. Prosím, zůstaňte naladěni. James Corbett, CorbettReport.com